Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky. Pokračovat ve válce proti Viktorce. Ale prvé si vybereme obchodní cestu. Obchodní cestu z odsaď, tak skoka. Mohli bychom to dát do Madridu, co? Abychom teda mohli. Ať tam máme taky obchodní cestu. No, to by bylo pěkné. Tak, Plymouth jsme zabrali, teď tady zbývá v podstatě nic. Viktor má tady město, má tři města, ta je v podstatě v háji už holka. To znamená, že my musíme se spíše asi soustředit, já teďka nevím, jestli budu upgradeovat, asi úplně ještě ne. Necháme bejt. A přemýšlím, že bychom zničili ten Amsterdam. Vezmeme Amsterdam. Jo, vezmeme Amsterdam. Co nám vůbec dává? On nám dává dost, on nám dává prachy, no, ale jako, hele, nacpali jsme do něj takových věcí a furt nám není po vůli, tak ať táhne. Rozšíříme naše náboženství. To znamená, že příští kolo na ně vytáhneme asi... Hele, posuň se sem. Ty se posuneš sem. Mezitím tě teda, kde se máme land units, jasně, levelujeme. Můžeš jít klidně sem. Bombardo, tebe vylepšíme, jasně. Stavař staví, to dává smysl. Ale kde bude stavět? Kde máme populace? Kde tož nějaké ty populace, kdy máme? Tak tady máme takový stro, takový les. Jo, tady postavíme ten. Pilu tady postavíme. Tak. Rytíři, vy byste mohli vjet nahoru. Tak. To je všecko. Je všecko, co máme na práci. Hele, anglický katapult, no nekecej. Dá se někde vjet tyhle ty zprávy? Dej se někde vjet ty zprávy, nebo... Reports. No to jsou skvělý, ale to jsou reports jako reports. City status, OK. Content, happy, warweariness, Plymouth, jasně. To je dobrý tohle z toho. To je dobrý, ale... Population, housing, všude to hapruje. Všude jsme na max. Nebo lehce. Amenities... Jo, to je jako co chtějí a co máme, jo, takže jsme většinou v mínusu. To je dobrý, ale já fakt bych rád, tak ty bláho, já jsem to nikdy nehledal tady. V menu to asi nebude, co? Kde by to tak mohlo být? Co je tohle? Nevím, není to tady. Je to schovaný někde. Nevadí. Vydáme se. Já nechci bojovat s těma jednotkama, kterýma budou točit na Amsterdam, takže... Počkej. No, tak
takže to dáme takhle asi. Ty půjdeš sem. Vy se rozestavíte, ale tak jo, takže to uděláme, tak vás upgradeujeme, že budeme útočit. Už jsem se rozhodl tedy. S tebou tedy taky. Tak, bombarda, ty počkej ještě chvilku. Vyšet sem, ty počkej chvilku. Přeskoč kolo. Tady počkejte, jak to, že ty nemůžeš střílet? Hele, prdím na tebe. Jeď pryč. Tak. Španělsko přátelství s Kongem. To je nemilé. A naopak, jim to vrátili. Kongo je komunist, jsou komunisti teďka. Profesionální sport vynalezli. Super. Tak. Je to bude náročný. S tím zedismem. Tak. Počkej. Sem půjdeš. Půjdete sem, protože. Tak, vy půjdete sem a tady se to. Přeskoč kolo. To je všechno. Cheese production zde. Mohli bychom udělat zdi nebo banku. Máme zdi. Ať je to bráněný tohle. To není vůbec bráněný. Jako, asi bychom toho swordsmana mohli upgradeovat. Aspoň jako, jo, ono to upgradeuje úplně. Tak nic, no. Tak aspoň tak, jako myslím, že jako mít tam swordsmana asi úplně není to nejideálnější. Tak. Dobře. Jest ty rytíře a tady máme tohle, tady necháme jako obránce, protože tady evidentně Viktorka furt chce dělat nějaký nájezdy s těma svýma zastaralýma jednotkama. Signy is a 250 square mile tiger trap made up of massive. No nekecej, kde jsme to odhalili? To je skvělý, ale jako... A jo, zde, no proto. Je Brazilec to objevil. OK, tak jo. Hele, oni postavili to, Spaceport. Budeme muset trošku pohnout asi s tou armádou. Snad si neznepřátelíme toho. Pedra. By nebylo hezký. Tak. Vás bych mohl ještě schovat mezi tím. Mají zase keci. Budu zase... Ich verstore meine Feinde. Já útočím na městský stát, ty blbče, ty nemáš rád městský státy, tak... Ach jo. Čekej. Dobrý.
S tebou. Přiblaho, s tebou můžu jít až sem. Jo? Tak jo. Jste lehce v obklíčení, Amsterdame. Vydejte všechnu trávu a všechny červený lucerny a nic se vám nestane. Budeme sledovat halpartníka tady. Tak. Jo, sem. Pojď sem. Čekej. Vybereme produkci. Zde postavíme pilu, že jo, jsem chtěl. Jasně. A vybereme produkci v Plymouthu, což opravíme. On tady nemá vůbec ty. Opravíme monument a všechno to prvé opravíme a pak to, pak tam něco. Pak začneme něco stavit. Jako ty hradby a takové věci. No, kdo že to postavil, ten? Kongo, že jo? Ne já. Kongo, kde seš? Tady by měly být jako ty zprávy, ne? Jasně, no. Banzanzundi. Spaceport. Banzanzundi, to je tady. No. To je tohle. Jo. No, mám nějaký pocit, že bychom mohli asi udělat ofenzívu na Kongo. Nebo spíš měli. Nebo spíš musíme, protože to je docela nebezpečný. On vyhraje na vědu. Jo. To není dobrý. To není dobrý. Dáme další kolo. Co tady děláš, ty Španěl? Počkej, kde máme toho našeho poštola? Denouncis, jasně. Barbaři ještě. Roboty. Tady kušníci útočí na mý vojáky, to je velice. Co chceš? Denouncis me, ok, to hodně rychle vzalo. Satelit. Shite. Začíná se satelitama. To není dobrý. It is nationalism which engenders nations and not the other way around. OK, tak tady to bude chtít asi taky nějakým způsobem reorganizovat možná amenities. To necháme, protože my to s tím máme problém s těmi amenities. Discount upgrades furt se docela hodí, hele. Furt se docela hodí. Novinkou je tohle, Grande Armée, 50% Industrial and Modern Era, Melee, Anti-Cavalry and Range Units. To taky není špatný, to bude to... Hele, ale zase peněz máme docela dost, no máme 97 plus, měli jsme 170, to se docela změnilo rychle. Víte co, my to asi prohodíme. Víra furt věříme. Diplomatickou policies... To ne, first envoy ne, 50 to spy, less time from each of your envoys. To je hezký, to dáme. Jo, jedno zlato za každý envoy v městském státě. Jako teďka přijdeme o dost peněz v rámci Amsterdamu, ale prostě to se nedá dělat. Combat strength when a non-religious unit fights a civilization, then follows another religion. To se mi líbí asi. Asi nepotřebujeme měnit, takže confirm. Jasně. Tak, trade. Jasně, trade. Do Plymouthu bychom to mohli poslat. Tam je potřeba trošku to podpořit. Vytvořit tak nějakou cestu. Začněte bombardování Amsterdamu. Jeho hradby jsou pevné. Docela hodně pevné teda. My budeme muset postavit, koupit nějaká nová děla. Problém je, že máme fakt jenom bombardu. Ještě mimochodem za těžký prachy. A field cannon, jenže field cannon je kušník, že jo, upgradeovaný.
Tak to není dobrý v tom případě. Tady mají tank. Si koupíme misionáře, vybereme Evik ještě. A vybereme... Neighborhood, to nás boostne docela dost. Bolšoj Theater. Tohle. Tak, příští kolo bude věda dokončena. Jak vy jste na tom? Co tady děláte ještě populace? Tady bychom něco mohli postavit. A Madrid je na tom jak? Potřebuje někde něco? Madrid. Teoreticky jako asi ani ne, tady je jediný místečko volný, ale to si tam necháme pro případný nějaký distrikt, ale pochybuji, že bude možné tam něco postavit. Můžeme stavit něco tady, jak je na tom 6,5, to je dost jídla, tam stejně by asi jídlo moc nešlo. Zde... Musíme využít tohle a postavit tady pilu, protože ten, to production je tady fakt otřesný, takže hoši, vy cestujete. Tak, cestujete daleko. Ty cestuješ taky daleko, ale ty jsi generál, to by jsem nechtěl, já jsem chtěl tebe. Tak, výborně. A co dál? Necháme asi zde, tebe necháme zde. Ty se, já jsem tam mohl plenit, co? No jasně, vyplníme to, vylečíme ho. No, to tady takhle vyplníme, ten ještě léčit úplně nepotřebuje, dáme další kolo, uvidíme, co na to Kongo a další. Tamhle má kuštky, jsem si jich nevšim, sakryš. No, výborně. Věda. Tohle bude chtít, tohle z té artiléry, to potřebujeme. Build coal mine and ironclad. Coal mine. Máme někde uhlí? Já mám pocit, že nemáme uhlí. Já mám pocit, že máme smůlu. Že jo. Máme vůbec odhalený uhlí? Máme. A je uhlí. Mně se líbí, jak ty jakoby pokročilejší suroviny, taky ty suroviny, které nacházíte pak postupně v daných, jakoby v dalších fázích hry, jako je ten střelný práh, uhlí a ropa, tak mají výraznější pozadí, abyste si jich všimli třeba. Ono to je určitě tady nějak... To bude takový asi přehlednější možná. Dá se to nějak jako odfilt? To se určitě půjde. Nebo na to budou nějaký módy zase. Ach jo. Jo, takže mi chcete říct, že na celém tomhle kontinentu je pouze jedno jediný uhlí, jo? Druhý, třetí. Tři uhlí jsou na celém kontinentu. Co tohle? To je super. Jako... Jedno uhlí, tady čtyři železa vedle sebe. Střelný prach dva tady, železo, uhlí, další, železo, další, střelný prach, uhlí. To je taky nic není, to bylo. Střelný prach.
Takže no, prostě vyplývá z toho to, že my uhlí nemáme nikde, že jo. Nikde ho nevidím. Tady předpokládám, že by se zobrazilo, pokud na to máme něco postaveného, takže to nic. Ach, jo. No, tak to máme Smolíka. Smolíka Pacholíka. Plunder Trade Route, to by docela teďka se hodilo, co asi? Ty bláho, Plunder Trade Route, ale kdo bude útočit? Nic, útočíme. Palte, palte, palte. Ten útok by byl docela sebevražedný asi, docela ano. Méně sebevražedný útok je tohle, tohle je ještě méně sebevražedný útok. Tak. Misionáři, misionáři. Ty můj milý misionáři. Jak je to tady? Tady převládá zrizmus, ale bude trvat, než se tam, než tam převládne ve výsledku. Tady to je marný. Tady bychom to museli hodně boostovat. Ty můžeš ještě hýbat se. Ty kamaráde se vrátí zase hezky zpátky, se projel, co? Co se ti líbilo? Taková projížďka. Tebe můžu upgradeovat, tebe můžu upgradeovat, tebe můžu upgradeovat. Jsem měl možná upgradeovat ty jednotky, než jsem změnil tu politiku. Ale což. Ale což. Španělsko, modern era, atomic era. Počkej, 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 je Brazilec ve válce s Kongem. To musíme vyléčit. Na koho jsem jel? Na Londýn, dobrý. Výborně. Tak, Pillage Road, to je skvělý, ale... No. My musíme se vrátit zpátky. Hele, dáme Plunder Trade Route. Tak. Asi to začneme tam řešit těma vojákama, protože... Ty bláho, to je moc. Jak to, že tenhle dostává? No nic, musíme, začneme to řešit takhle, jo. A mám taky pocit, že mi asi zabije v příštím kole. Mám takový neblahý, on zdrhl ten parchant. Tak tě necháme tady bejt. Tak, 328 peněz to moc není. Nikde nic nemáš. Mohli bychom tě nasadit. Do toho. Steel Great Works is if two levels more experience. Sabotage production is. If this spy is in hundreds. Okay, demolition. Tak, zatím ho jenom upgradeneme a pak ho dáme do Konga zase. Sewer. To se bude hodit, to se bude hodit, prosím pěkně. Sewer. Odpadní stoky. Prostě vůbec odpad. Jako takový. Tak, odsaď. Budeme opakovat, repeat.
si opravíme tohle. Oh, mě jste v dosahu, tak zautočte na halpatníka, ten zemře. Nezemře? Zemře. Tak, další kolo. Jo, naše artilérie stojí za prd. 10 kol do nějaké lepší. Budeme potřebovat asi víc bombard. On útočí primárně na bombardy, což je na jednu stranu fajn, protože toho snesou víc. Kongo dokončilo výzkum satelitu. No to je bomba. Bombardo. Počkej. Cancel. Jo, my jsme ve válce. Dobře. No ty to taky schytají strašně. Nic, my musíme v podstatě se vrátit, léčit se. Ti kamaráde... Zautoč na ně. Počkej, jak to dopadlo? Můžeš takhle utíkat. Jsme lepší, no. To vím, ne? Čekej. Vždycky hodí špiona a pak to přehodí na nějakou úplně jinou jednotku. To je na palici tohle. Pilič. No útok se ti nepovede, tak dej pilič. Tak, konečně. Špion. Ale přesuneme tě do... Sem? Nepřesuneme tě sem. Jak to, že tě nepřesuneme? Nebo přesunuli jsme tě tam? Nebo jak to funguje? Jo, ono se to neukázalo. Aha, tak jo, tak nic. Ach jo, Cundi. Tak, Cundi. Prachy můžeme vysát. Boost. My zatím, jo, my pak vezmeme tak gain sources, abychom zvedli naši případnou produkci. Tak, factory je fajn, ale dáme sewer, to je lepší. A tady se tam konquistadoři ještě nějak vyloďovat. To jste přišli tak 300 let s křížkem po funuse, hoši teda. Rozšiř starý zelismus. Tak a jo, a já potřebuju sakryš. Já potřebuju postavit bombardy, já potřebuju koupit, nebo asi koupit. Koupíme bombardy. To je drahý, jako denounci smí, ty mě budou všichni denouncovat, přitom dělám to, co Němec chtěl. No, počkej, hele, já s váma můžu v podstatě jet sem a pličnout to. S tebou se můžu vyléčit. Příští kolo se vyléčíme asi. V té farmě. Tak, ty nic nedělej. Ty šiř. Ty... Pojď sem. Ty se léčíš, že jo? Ty... No, ty to můžeš... Pilidžnout, ale to asi není úplně potřeba. Tak, u tebe... Kde jsou? Tady jsou. Co tady dělají? Jsou ty druzí, tady jsou. Misionáře. Zapte misionáře. Kde máme guru? Kde je náš guru? Tady je náš guru. Pojď. Musíš ho vyléčit. Tak. Produkce v Madridu. Produkce v Madridu.
Oh. 20 kol, 13 kol. To je všechno moc dlouho. 1120 je všechno moc drahý. 430 zavíru. To je dobrý, hele. Můžu ještě jednou zavíru. Prosím pěkně. Nemůžu. Jak to? A můžu tady zavíru? To víš, že můžu. Tak, paráda. Tak se nakupuje. A my máme 11 z 11, takže potřebujeme taky sewer. Tak, výborně. To se mi líbí. Co se mi líbí, je ten Yoda. Ne, science. Jo, on už to. On má, on potřebuje vystřelit satelit, tak bude mít hotový tohle. On potřebuje přistát na měsíci. Nukleární fúze, Mars reaktor, Mars, tohle. Tak já myslím, že ho dřív zničíme, co? Zničíme ho dřív. No, dobijeme Amsterdam a vrhneme se na něj. Musíme se připravit. Vyšleme asi všechny naše jednotky, včetně tady kušníků, tak je začneme připravovat. Jo, já jsem se furt nepodíval na to, jestli to Kongo s tím válčí. Válčí s ním a Kongo, teda Brazilec si s ním válčí. Musíme stáhnout. Ne, my to pillagneme a znič tohodle. Tak. To je trošku jako zbytečný. Nemůžu seslat jako jeden trojtej blesk a bude vymalováno. Heal religious units, tak výborně. Jeď sem. Takže to jsou naše bombardy. S tebou teda uděláme tohle, kamaráde. Ty by ses mohl vrátit zpátky do boje a ještě se léčit. Tak, stavař konečně dorazil, takže postavím tohle. S tebou asi nic. Nebudeme plnit všechno, protože pak by nám asi ani nic nezbylo. 50 zloděláků je dobrý. Rozšíř náboženství ještě. Je počkej, to je taky Kongo. Olala. Olala. Jo, a chtěl jsem se teda podívat. Péťo. Neválčí s Kongem. OK. Kongo, máme na tebe kasus belli nějaký? Nemáme žádný kasus belli, no tak nic. No. Toronto bylo poraženo, dobře, kdo se může to, nikdo, tak odklikneme kolo, poslední kolo a utočíme na poštola Parchan. Jo, ale budeme léčit, tady máme healera, ty kráso, co to je tohle, to je invaze islámských apoštolů, no tak to je masakr. Kulomet proti středověký bombardě. To spíš renesanční asi bombardě. Ty barbaři tam, what the hell. Barbarská kavalérie. Mongolové. Ach jo. Hele, vyhýluj ho. Počkej. Vyhýluj ho a dej jim něco na frak. Dej jim na prdel. A s tebou zavíjí apoštola. Tak, bum. Si myslíte, jako, že na mě tady budete s náboženskýma jednotkama, jo? Já jsem vymyslel náboženství! Zedismus! Medika, rangera, infantry, hele, budeme rekrutovat jednotky asi pomalu. Začneme s tímhle, tady rozhodně potřebujeme zdi, teda to jako nutně, úplně nutně. Já myslím si, že bychom mohli jít semhle, tady je postavený tohle.
A to asi necháme na příště už. Tady odpálíme tohle, s tebou se teda zase vrátíme, protože ty jsi zase dostal čočku. Jo, no, s tebou co? S tebou příště něco? Vymyslíme, ty jeď sem, a máme tam tři bombardy a Amsterdame můžeš zamávat s bohem šáteček. Leč se v klidu. Zbytek necháme na příští epizodu, protože dneska je konec a já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali video? Tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.